nikdo neokrádá stát. Kolik to tak hodí teda za měsíc? Dělej a na svý si přijdeš. Okrádá svoji rodinu. Dej to do lednice, pak se rozdělíme. Pohled na fungování socialistické společnosti. Je hezky, budou měřit. V kriminálce plné hereckých hvězd. Kdyby ses chtěl dělit halb und halb, vy? No, to by rozumíte dobře. Pumpaři od Zlaté podkovy. Ve čtvrtek ve 20:00 na CS Filmu.